Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a dnešní video bude o téhle krásce a tomu, jak jsem se k téhle holce dostala. Tohle je Yankee Candle Honey Glow ve střední velikosti, můj obrovský sen koupit si svíčku téhle vůně Honey Glow, když jste pošledlí šminkama, že? Která úplně úžasně voní a je to nejúžasnější svíčka Yankee Candle, která vůbec může být. A já vám teď prozradím, jak jsem na téhle svíčce trošku ušetřila. Dostala jsem nabídku na spolupráci s portálem Plná peněženka. Nabídli mi, že si můžu tedy vybrat přes jejich partnerské nebo přes shopy, se kterými oni spolupracují, něco a vyzkoušet si vlastně, jak Plná peněženka funguje. Takže já jsem šla, zaregistrovala jsem se na portálu Plná peněženka, zase jsem dostala 50 korun na můj plnopeněženkový účet, který už mi nikdo nesebere. Potom Plná peněženka spolupracuje s různýma e-shopama. Já jsem tam našla tedy Parfums.cz, přes který mám tuhle svíčku, potom tam byly El Niño parfémy, Casa.cz, Mol.cz, zaujal mě hodně Chibo, zaujal mě Bonprix a už jsem nakupovala přes portál Plná peněženka i na AliExpressu. A funguje to tak, že vy se přes portál Plná peněženka prokliknete do toho daného obchodu, který jste si tam vybrali, klasicky nakoupíte a Plná peněženka vám vrátí procenta z nákupu. Což znamená teda konkrétně u portálu Parfums.cz, že mi vrátili 3% z nakoupené částky, který teda putujou na váš plnopeněženkový účet a vy už od jedné koruny si můžete z plnopeněženkového účtu ty penízky převádět na svůj účet vlastní. Je to podle mě úplně perfektní, je to hrozně jednoduchý. Já vám samozřejmě dolů do popisku dám odkaz, přes který se dostanete na Plnou peněženku a všechno si tam pročtete. Já vím, že by někdo mohl namítnout to, že těch peněz vám nevracejí moc, jenže kdo vám vrátí vůbec něco v dnešní době z nákupu. Jsou tam i různý cestovní kanceláře, což si myslím, že je super, že když si kupujete dovču, uděláte jenom dva kliky na internetu, protože to funguje prostě úplně klasicky, akorát se prokliknete na tu danou stránku. A já nevím, z té dovolené celý vám třeba Plná peněženka zaplatí pojištění. To je super, ne? Když vám vrátí nějaký peníze z 10 000 částky. Jak jsem teda říkala, u Parfums.cz to byly 3%, ty mi přičetly na můj plnopeněženkový účet, plus dostáváte bonusové koruny za to, když Plnou peněženku doporučíte svým kamarádům. To je klasika. Já musím říct, že jsem teda jakoby s tím docela spokojená. Já jsem asi 2 dny zpátky vlezla na Plnou peněženku, přihlásila jsem se teda na svůj účet, proklikla jsem se do AliExpressu a nakupovala a najednou vám tam prostě opravdu začne chodit připisovat se ty jednotlivý bonusy, což je parádní a už od jedné kačky si tohle z toho můžete vybrat. Takže já jako za mě můžu Plnou peněženku doporučit, já vím, že těchto videí už bylo hodně, ale proč nezmínit něco, co vám v dnešní době dá nějakou korunu zpátky. To si myslím, že je fakt výborný. A co bych vám vlastně pověděla k téhle Honey Glow, jestli se nepletu, tak tahle svíčka vyšla společně s Ember Moon na podzim roku 2014, a já jsem si původně vlastně všimla pouze Ember Moon a stala se mojí nejoblíbenější svíčkou úplně celkově, protože to je přesně vůně, kterou já miluju. A hrozně jsem si asi o půl roku poté oblíbila vůni svíčky od Airwicku nebo od Breeze, byla s takovýma makronkama v takovým hezkým vánočním obalu, ale ona vůbec nevonila. Jenom jste, jako když jsem jí rozbalila, říkám, ty brďo, to je přesně vůně, kterou já naprosto zbožňuju. A kamarádka mi pak říkala o pár měsíců zpátky, jakože tohle voní prostě úplně přesně, jako ta makronková. A já říkám, ty brďo, tak to zkusím. A maximálně jsem se zamilovala. Já můžu Ember Moon i Honey Glow opravdu jmenovat jako naprostý top svíčky od Yankee, který jsem kdy měla. Jestli mě nějaký vůně charakterizují, tak to jsou přesně tyhle ty dvě, protože já si musím přiznat, že jsem jakoby celkově na vůně docela náročná. Že ne úplně všechno mi voní. Pravda, že jsem od Yankee samozřejmě vyzkoušela
spoustu, spoustu vůní, ale stále a opakovaně se vracím ke třem, čtyřem, pěti kouskům. Já jsem tuhle tu Honeyglow svíčku tedy koupila na Parfums.cz. Přišlo mi to perfektně zabalený v hodně, hodně obublinkách. Naštěstí se fakt jakoby nic nestalo, takže jakoby super. A ta Yankee mě stála v tomhle střední velikosti necelých 600 korun. Takže jako je úplně úžasná. Tak se můžete kouknout na Parfums.cz a třeba si taky něco objednat. Protože přes tu plnou peněženku dostanete něco zpátky. Pokud nemáte samozřejmě nějaký jinký candle shopy blízko bydliště, což si myslím, že právě jakoby moc často není, což je velká škoda. Proto se musíme neustále uchylovat k nákupům přes internet. Takže to by pro dnešní video bylo všechno. Já vám odkaz na plnou peněženku hodím dolů do popisku, hodím vám dolů do popisku i odkaz na Parfums.cz, kde jsem koupila tuhle tu úžasnou svíčku. Určitě se na plnou peněženku zajděte podívat, i kdybyste si jenom měli pročíst, jak to všechno funguje, zaregistrovat se a dostat páďo, což je super. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně. Ahoj!